Vážení a milí občané Chválnova a Lísek, kvapem se blíží komunální volby do obecního zastupitelstva. I když ve Chválnově Líská nežijí, jsem velmi úzce po celý svůj život spjat se svou rodnou obcí. A jsem rád, že jako nestranný člověk si ze svého pohledu dovolím zhodnotit vše, co se v obci vytvořilo v posledním volebním období v průběhu 6 let. Myslím si, že se v obci nenajde ani jeden člověk, který by neměl zájem pobývat v pěkně upravené a uspořádané vesnici. Aby tomu tak bylo, přičinili se o to starostové, představenstvo i ostatní lidé obce v minulých volebních obdobích, především v tom posledním. Proč tedy takové lidi, kteří pro obec mnoho udělali a usilovali o její růst minulosti, nepodpořit, aby v načaté práci pokračovali dále i v dalším volebním období? Jedním z nich byl v posledním volebním období v letech 2016 až 2022 stávající starosta obce Zdeněk Lehkoživ, který ukázal, že má zájem nejen o zvelebování obce, ale i o blaho občanů v ní žijících. Z vlastní zkušenosti mohu říci, že jednou, dvakrát za 50 let se naskytnou vhodné podmínky spočívající v možnostech dostatku finančních prostředků, které se dobrému starostovi podaří opatřit a vložit je spolu se svým úsilím do rozvoje obce. Taková příležitost se v uplynulých 70 letech naskytla již jednou za starostování předsedy Zdeňka Hausnera, kterému se podařilo za pomoci občanů v obci vybudovat mnoho nového. Kulturní dům s víceúčelovým sálem, pohostinství, obchod, vodovod a další prospěšná zařízení, což kladně hodnotili nejen místní občané, ale i účastníci oslav 600 let Chválnova a Lísek spojených se sjezdem rodáků v roce 1986. Další takové vhodné období pro budování obce nastalo před 6 lety, kdy se obec řadou velkých akcí opět velmi zvelebila. Byla provedena generální oprava místního hřbitova, který se stal důstojným místem posledního odpočinku zesnulých občanů Chválnova a Lísek. Dnes patří mezi nejpěknější v kraji a v krajské soutěži stavba roku Zlínského kraje se umístil na předním místě. Hřbitov byl oplocen vkusnou moderní cihlovou zídkou, byla vybudovaná nová vstupní brána a střední jeho část vydlážděna zámkovou dlažbou. Renovován byl i kamenný kříž z roku 1762 a dva vojenské válečné hroby Alojze Odstrčila a Antonína Formánka z první světové války, které jsou chráněny památkovým úřadem. Nově bylo postaveno i moderní kolumbárium a před vstupní branou umístěny lavičky. Na hřbitov byl zaveden elektrický proud, zřízeno veřejné osvětlení a rozvod vody. Byla postavena i nová budova smuteční síně, sklad nářadí, boční hřbitovní komunikace a vkusné sociální zázemí. Ke stému výročí vzniku Československé republiky byla provedena
renovace pomníku padlých místních občanů v první světové válce, který byl vybudován v roce 1929. Podařilo se také obstarat ztracené fotografie padlých z původního pomníku a rozšířit počet o další tři padlé z Chvalnova, kteří na původním pomníku nebyli uvedeni. Pomník byl v roce 2019 přemístěn na důstojnější místo v západní části návsi. Těmto větším akcím patří také generální oprava vodojemu a vodovodu v obci. Bylo upraveno okolí vodojemu, v němž byly vyměněny staré rozvodové uzávěry a potrubí za nové z nerezového materiálu a zmodernizovaná nádrž na pitnou vodu. Postavena byla i nová budova vodárny a okolí upraveno na vycházkové místo. V celé obci byla provedena výměna vodoměrné soustavy, včetně vodoměrů, výměna uzávěrů vody v šachtách na hlavním vodovodním řadu, z nich 15 bylo pořízeno nově. Vybudován byl i nový odvzdušňovací ventil a upraven přepad vody na prameništi Pláňavy. Vyměněny byly i desítky navrtávacích pásů, potrubních přípojek a na trasách přívodu a rozvodu pitné vody byla vyhledána místa s úniky vody, které, jak bylo zjištěno, činily 30% ztrát. Většina oprav na vodovodním řadu byla provedena své pomocí na vysokém stupni odbornosti. Vedení obce nezapomínalo ani na kanalizaci. Opraveno bylo 10 kanalizačních vpustí a provedeno vyčištění kanalizace v obou obcích. Vybagrována byla koryta horního a dolního toku Chvalnovského potoku v zahradách u Móriců, Cvíků a Melicharů. V Lískách byla v této souvislosti opravena vodoměrná šachta. Na příhoně byly postaveny dvě autobusové čekárny s osvětlením, které jsou pěknou vizitkou obce při hlavní silnici z Kroměříže do Kyjova. Rovněž zde byla instalována tabule na vylepování plakátů. Obec nezapomínala ani na odpadové hospodářství. Opraven byl velkoobjemový kontejner na komunální odpad, pořízeny byly i další na bioodpad a na tříděné odpady skla, plastů, papíru a kovů. Pro občany byly zakoupeny kompostéry a tašky na tříděný odpad v domácnostech. Pro úpravu veřejných pozemků obce a potřeb občanů byly zakoupeny motorové pily, sekačky na trávu, křovinořez, štěpkovač na větve stromů, přívěsný vozík na odvoz materiálu a osobní automobil Citroen se závěsem. Ve sklepě kulturního domu byly vybudovány nové rozvody plynu, elektřiny a vody. Kuchyňka byla vybavena novým účelným zařízením. Myčkou na nádobí, kotlí na vaření, plynovým sporákem a chladícím boxem. Sociální zařízení bylo doplněno o sprchy. V souvislosti s úpravou sklepa byl obecní obchod vybaven lednicí, prodejní zasklenou vitrínou a elektrickým kráječem.
Hned po roce 2016 bylo přistoupeno k likvidaci obecní skládky za hřbitovem u Obrázku a recyklace skládky u kovárny před vjezdem do obce od Střílek. Recyklovaný odpad se využívá v obci. Pro bývalé místo skládky u Obrázku byl zpracován projekt na zřízení přírodovědné myslivecké naučné stezky s několika zastaveními a posezením u naučných tabulí. Začínají se tam vysazovat stromy a keře rostoucí na Chvalnovsku a Lísecku, jež budou opatřeny popisnými tabulkami. Instalovaná tam bude i funkční myslivecká zařízení, jako jsou krmelce, zásypy pro zvěř a také lovecká kazatelna. Naučná tabule bude upozorňovat návštěvníky na nedalekou chráněnou přírodní památku Přehon a na přírodní rezervaci Strabišov Oulehla s velmi vzácnými rostlinami u Lísek. Obec věnovala velkou pozornost Sboru dobrovolných hasičů Chvalnov Lísky. V roce 2018 bylo dokončeno právní a vlastnické řízení budovy požární zbornice v domě číslo 46, k němuž byl pořízen nezbytný pasport. Hasičům poskytla obec velké finanční prostředky na činnost a materiální vybavení. Jen v roce 2022 zakoupila pro sbor nový automobil Volkswagen a velký manipulační stan. Zaplatila i renovaci požární stříkačky PPS 8, která se v obci užívala v druhé polovině 20. století. Obec také finančně podporovala hasičské družstvo soutěžící úspěšně v požárním sportu. Nezapomínalo se ani na vzácné historické památky. Obec zajistila renovaci 120 let staré ruční čtyřkolové koňské stříkačky, která sloužila lidem při hašení požáru přes 50 let. V péči o zeleň a úpravu obce bylo vysázeno v nově oplocené obecní zahradě za obecním úřadem 60 ovocných stromů, z toho 40 čvestek a 20 hrušní. Dále byl upraven a následně zatravněn terén pod kulturním domem. Veškeré zatravněné plochy v obci byly v průběhu roku pravidelně sečeny pracovníky obce moderní sekačkou značky Kubota a ořezané větve stromů z celé obce byly zpracovávány na obecním štěpkovači. Několika slovy bych se zastavil u kultury a kulturních akcí prováděných v obci. Velkého úspěchu dosáhly dvě obsáhlé publikace z několika z těch dobových fotografií, které vydal v letech 2019 až 2022 chvalnovský rodák Novák Jindřich. V knize Chvalnov v době Velké války 1914 až 1918 popisuje život lidí za války v obci, život vojáků a legionářů z obce na frontách první světové války. Druhá publikace nese název Naše obec Chvalnov Lísky, která je zaměřena na místopis obce, také jejího okolí, na spolkovou činnost, národopisnou činnost a na zemědělství ve Chvalnově a Lískách v minulosti.
přínosem pro obec bylo natáčení filmu ze života lidí na vesnici. To se uskutečnilo také v tomto volebním období. Premiéra filmu Kdyby radši hořelo se uskutečnila v Kroměříži a očekává se jeho brzké uvedení v televizi. Tímto filmem se dostala naše obec do povědomí lidí v celé republice. Myslím si, že uvedení několika podrobností z filmování bude na místě. V létě roku 2019 hledali pracovníci filmového štábu Bratři ve Zlínském kraji vhodnou obec pro natáčení nového filmového seriálu. Velmi je zaujal Chválnov s kostelem, který je na návrší uprostřed obce, a s Kašnou na návsi, který se nachází ve velmi malebné krajině. Režisérem a autorem scénáře byl Adam Koloman Rybanský, producentkou filmu Eva Pavlíčková a koordinátorem komparzu Martin Jeřábek. V hlavní roli se představili Michal Isteník a Anna Polívková. V dalších pak Jiří Vymětal, Marek Pospíchal, Albert Čuba a Vladimír Škultéty. Řadu filmových rolí obsadili místní občané Pavel Novotný, Dušan Beránek, Zdeněk, Olga a Lukáš Koneční a Karel Sobotka v roli prodavače cukrové vaty. Dále pak manželé Skypalovi, Tomáš Lehkoživ, Ludmila Knechtová s dcerou Ornelou, Božena Matoušková, Ludmila a Bohuslav Herodkovi. Program doplňovala chvalnovská kapela Lukáše Lehkoživa. Nezapomenutelný byl i poslední den natáčení, který byl zakončen posezením ve sklepě u vyhlášeného zvěřinového guláše Štefana Skypaly. Natáčení filmu se stalo nezapomenutelnou událostí obce Chválnova a Lísek, na kterou se nezapomíná. Obec Chválnov-Lísky byla v průběhu každého roku organizátorem mnoha dalších akcí. Den matek, vítání občanků, živý betlém před Vánocemi, svatomartinská husa a řada dalších akcí. Další kulturní akce byly pořádány místními organizacemi, mysliveckým spolkem, sborem dobrovolných hasičů a farním spolkem. Obec také organizovala pro občany zájezdy. Jedním z posledních byl zájezd do Bukovského mlýna a na Svatý kopeček. Nezapomínalo se ani na staré a potřebné občany. V akci péče o staré spoluobčany byla vyhodnocena v rámci Zlínského kraje Monika Mozgová. Lze říci, že v obou těchto volebních obdobích, vzdálených od sebe téměř 40 let, se oproti jiným v tomto mezidobí provedlo v obci podstatně více akcí. Tím nechci říci, že za starostování jiných občanů z Chválnova a Lístek se neudělalo nic. Rovněž si v této souvislosti troufám tvrdit, že za úspěšnými akcemi v obci vždy záleželo na osobnosti starosty a členech obecního představenstva. Zde lze v posledním volebním období zvláště vyzvednout práci místostarosty
Karla Sobotky, který byl zodpovědný za vodovodní zařízení a hospodaření s vodou. Pečoval o vodojem a zařízení vodárny, podílel se na vyhledávání poruch, odečtech vodoměrů a na výběru poplatků za vodné a stočné. Aktivně spolupracoval v systému odpadového hospodářství, kde se rovněž podílel na výběru poplatků za odvoz odpadů z odpadových nádob. Pomáhal při úpravě terénu na hřbitově, okolí čekáren na Příhoně a v areálu vodojemu. Realizoval také obecní zahradu a výsadbu ovocných stromů. Aktivně se podílel na výběru vhodné techniky a zařízení pro úpravu veřejných prostranství obce, kde se jednalo o štěpkovač, sekačky na trávu a další. Aktivně se také podílel na organizaci kulturních a společenských akcí v obci. Jednalo se o plesy, taneční zábavy, církevní akce a tak dále. V době filmování zabezpečoval zázemí hercům. Občanům ve Chválnově a v Lískách zajišťuje rozvoz nákupu do domu, vyzvedává jim poštu a balíky a v případě nutnosti zajišťuje starším lidem dovoz k lékaři nebo do zdravotnického zařízení. Marcela Žurková měla na starosti administrativní a propagační věci. Připravovala náplň a grafickou úpravu obecního zpravodaje, pozvánek, plakátů a pamětních listů. Aktivně se zapojovala do organizace kulturních a společenských akcí, zábav pro občany, pro děti a seniory v obci. Pomáhala při řešení investičních akcí, výběru hřbitovního mobiliáře a námětu na zhotovení hlavní hřbitovní brány. Dále pak na výběru elektrických spotřebičů do kuchyňky ve sklepě a mnoha dalších věcí. Přínosem byla i pro přípravu změn v územním plánu obce a návaznosti na výstavbu rodinných domků. Jarmila Mlčochová pracovala od roku 2016 až 2020 jako vedoucí volnočasového centra. Kromě úklidu prostor kulturního domu, sklepa a kuchyňky se podílela na organizaci kulturních akcí pro občany, děti a seniory, jako bylo vítání občánků, výlety a soutěže pro děti, zájezdy pro občany, Den matek, hodové víkendy, živý betlém a další. Pro řadu akcí vařila přesnídávkovou polévku, pekla perníčky a vánoční zvonečky. Barbora Lišková pomáhala při řadě kulturních a společenských akcí, jako byla Pečená husa, Chválnovská pouť, prezentace knihy Naše obec Chválnov Lísky a organizace Drakiády pro školní děti. Rovněž se podílela na přípravě podkladů k žádosti o dotaci na vybavení obchodu s potravinami a žádosti o dotaci na opravu historické stříkačky, starých hasičských uniform a přilep. V této souvislosti nelze zapomenout ani na práci manuálních pracovníků. Za posledních 6 let pracovalo na veřejně prospěšných pracích v obci celkem 13 pracovníků. Byli zde zaměstnáni
občané nejen z Chvalnova, Lísek, ale i z Koryčan, Zástřízel, Střílek a Cetechovic. Z naší obce to byl Miroslav Zapletal, Bohuslav Herodek, Pavel Révaj, Jan Gottwald, Oksana Volgemutová a Josef Kolářík. Tito zaměstnanci pracovali většinou během sezóny na pravidelné úpravě zeleně v obci, na dokončovacích terénních úpravách po větších investičních akcích a na pracích spojených s údržbou a opravou vodovodního řádu. Pomáhali i při udržování systému odpadového hospodářství. Z řad seniorů se velmi zapojovali do prací pro obec v průběhu roku Jan Gottwald, Štefan Skýpala, Stanislav Cupák a Antonín Bojko. Ozvučení kulturních a společenských akcí v obci po celý rok zabezpečoval Jan Gottwald mladší. Ale přeci jen musím říci, že právě starosta je hlavní hybnou silou rozvoje obce a jejího zvelebování. Jako volený orgán stojící v čele zastupitelstva musí mít pro takovou náročnou funkci předpoklady a počítat s tím, že se bude starostenským povinnostem věnovat naplno i na úkor svých zájmů a na úkor své rodiny. A takovým starostou byl právě v posledním volebním období i Zdeněk Lehkoživ. Nově zvolenému starostovi trvá nejméně 2-3 roky, než se do funkce starosty zapracuje. Pro svou činnost musí navázat kontakty s různými institucemi a získat podporu občanů, a to i těch, kteří jej nevolili, ale i oni se po neúspěchu ve volbách nesmí od dění v obci distancovat. Všem musí jít o další zvelebování obce a zlepšování životních podmínek pro její obyvatele. Vraťme se však ještě k činnosti starosty obce. Po dvouletém zapracování do funkce starosty další 2 roky volebního období uplynou velmi rychle a přijdou nové volby, často následně i s nově zvoleným starostou a vedením obce. Pokud byl starosta dobrý a obětavý a je za ním vidět kus odvedené práce ve prospěch obce, je to pro voliče terno. Nemusí do funkce starosty hledat nového člověka, který nevždy zaručuje, že bude dobrým funkcionářem. Staronový starosta zaběhlý ve funkci bude dále pokračovat v budovatelském úsilí a usnadňovat v rámci volebního programu plány a předsevzetí na další zvelebování obce, vedoucí ke spokojenosti obyvatel v ní žijících. Pokud však dojde ke zvolení do funkce starosty osoby nové, často i neskušené, ztrácí se nejméně 2 roky, než se zapracuje. Zpomalí se, nebo se dokonce zastaví i práce, započaté v předchozím volebním období. Přestože se v posledních letech podstatně zhoršila ekonomická situace státu, přeci jen podmínky pro budování obce úplně nezanikly. Starosta Chvalnova a Lísek, Zdeněk Lehkoživ, dovedl v její prospěch a rozvoj využít řadu nabízených příležitostí. Myslím si, že je to člověk na svém místě, v
který má všechny nezbytné vlastnosti a předpoklady pro další výkon zodpovědné starostenské funkce v obci. Funkci starosty vykonává rád, pečlivě a důsledně, což se projevuje ve výsledcích jeho práce při realizaci akcí v obci a v celém řízení chodu obce. Má pěkný vztah ke spoluobčanům, zvláště ke starým lidem, kterým dovede účinně v jejich problémech pomoci. Mohu říci, že podobně jako já se k jeho výsledkům práce velmi pěkně vyjadřují bývalí rodáci, návštěvníci obce a myslím si, že i většina zdravě usuzujících místních občanů. Všechno, co se v obci vybudovalo ve volebním období v letech 2016 až 2022, má ještě další důležitou přednost. Bylo to vybudováno s velkou pečlivostí, pěkným estetickým vzhledem, účelností a trvanlivostí na desítky let dopředu, což nebylo v minulosti vždy samozřejmostí. V dřívějších volebních obdobích se občas vyskytly nářky tehdejších funkcionářů na to, že na nějaké budování a zvelebování obce nejsou finanční prostředky. Poslední volební období však ukázalo, že dobrý starosta i v těch obtížných situacích dovede peníze opatřit využitím různých dotací a fondů, které poskytuje stát a Evropská unie. Dá to sice mnoho úsilí, ale vyplatí se to. Já sice nežiji, jak jsem již dříve uvedl, ve Chválnově stále, ale po celý život jsem rodnou obec často navštěvoval, hovořil s lidmi a sledoval dění v obci. Vždy mě potěšilo, když se vybudovalo něco nového, nebo jsem se o úspěších obce a jejich občanech dočetl v tisku. Takových lidí, kteří pro obec odvedli kus práce, byla i v uplynulých obdobích celá řada. V poslední době se mimo jiné k ním úspěšně zařadil i starosta Zdeněk Lehkoživ. Takového pracovitého a cílevědomého občana je třeba ve vedení obce udržet co nejdéle a jeho úsilí v práci pro obec podporovat všemi silami. Zdeněk Lehkoživ v pravém slova smyslu naplňoval význam slova starosta, jehož obsah nám říká, že se jedná o člověka starostlivého, který se stará o obec a její obyvatele, podobně jako otec o svou rodinu. Jeho práce nespočívala jen ve zvelebování obce, ale vedla také občany k dobrým sousedským vztahům a k pěknému vzájemnému soužití. Někteří místní občané se pozastavovali nad jeho občasnou přísností, ale i ta musí někdy být. Obec bez kázně je jako mlýn bez vody, říká staré přísloví. Na svých cestách po světě mě zaujal v Dubrovníku na Balkáně latinský nápis nad vchodem do radnice z doby středověké Dubrovnické republiky. Obliti privatorum publica turate. Radní, zapomeňte na své osobní záležitosti a starejte se o věci veřejné. Toto heslo tam platilo po staletí a radní se jim také řídili. Proto také po staletí Dubrovnická republika zkvétala. Znovu se ještě krátce vrátím k tomu, co jsem naznačil již dříve.
Myslím si, že starosta, který končí svou starostenskou funkci v tomto volebním období, byl právě starostou typu těch představitelů Dubrovnické republiky a podobně jako oni, veškeré své úsilí po celou dobu volebního období plně věnoval rozvoji obce a blahu spoluobčanů. Proto opět připomínám, že je třeba takového pracovitého a obětavého člověka, který se již jednou osvědčil a za posledních 6 let toho v naší obci mnoho dokázal, je nutno udržet jej a opět zvolit do vedení obce. A ještě mi na závěr dovolte malou připomínku. Po volbách bude nutné, aby všichni občané, i ti, kteří ve volbách neuspěli, se stmelili dohromady a společně s ostatními se zapojili do plnění volebního programu, v němž se jistě mimo jiné objeví i řada jimi navrhovaných nápadů a akcí, nejen na zvelebování obce, ale i pro zlepšení životního prostředí. Výsledky budování a zvelebování a zkrášlování naší obce by měly budoucím generacím a lidem, kteří budou žít ve Chvalnově a Lískách po nás, připomenout, že i ta naše dnešní generace za něco stála. Vážení občané Chvalnova a Lísek, omlouvám se, že jsem si dovolil říci i několik trochu kritických slov, ale jak jsem již uvedl, nežijí sice ve Chvalnově, ale mám svou rodnou obec rád. Mohli jste to vycítit i z textu řady mých publikací o Chvalnově a Lískách a sám mám zájem, aby nadále obec kvétala a všem občanům se v ní dobře žilo v přátelském a sousedském soužití, v pěkně upravené obci v současném i budoucím období. Milí voliči, přeji vám, abyste po rozvážném zamyšlení a zvážení vybrali do představenstva obce pracovité, podnikavé, zkušené a zodpovědné lidi, kteří budou v dalším volebním období pracovat pro blaho obce a budou vaší oporou.